Tak jo. Dobrý den, dámy a pánové. Tohle to je první video od Dáda Experiments. Tady, jako náš první experiment, budeme dělat horký led. Tady jde vidět postup. Já mám tady mýho asistenta Michala, který mi pomůže s těma věcma. Tak jo, už jdeme začínat. Můžu se vás zeptat, pane? Ano? Jaká chemická látka se používá v tomto experimentu? Jo, používá se octan sodný. Aha. Dobrá. A taky nezapomeňte, tohle je docela nebezpečné, ale jenom trošku. Takže jestli to budete snažit dělat, tak dávejte pozor. Takže si připravíte si vařič? My máme vařič tady připravený, ale musíme se zapálit 3 svíčky, které máme tady pod tím. Takže tady máme ten zapalovač. Tady máme zapalovač. Zapálíme je. Super. Jo, máme. Teď dáme tato železná část na to. Dáme to opatrně. Je to horké. Takže tady máme první krok hotový, jestli vidíte tohleto. Tady je postup vidět. Tady to není vidět. Je vidět to až cca tady takhle. Vlastně. Takže jdeme na krok 2. Teďka na mřížku my položíme kádinku. Tady, tu větší. Jo, vlastně. Kádinku si tu položíme. Ale pozor, teď už je to horké, takže nespal se. Dávejte pozor, máme kádinku. Teďka do ní nalijeme 75 ml od 100 celsiový vody. Já budu opatrně, pozor. Ano. Tohle to je už dost. To je hodně horký. Teďka vezmeme tady zkumavku, jak vidíte. Že to jde vidět. Takže tak vem si do zkumavky tady, to radši necháme. Opatrně je to horký. To zvedneme tady. Tady to jde vidět. Teďka tady dáme. Musíme odhadnout půlku od octanu sodného tady. Tohle to je octan sodný. Je to 10 gramů, takže my tam vylijeme 5 gramů. Počkejte, můžu? Ano. Jo, to dává smysl. Octan sodný tady jde vidět. Přes tvoji ruku není tolik vidět, takhle musíš, tak. Tady máme. Je to druh prášku. Je to sůl kyseliny octové. Teďka tohleto dáme dovnitř té kádinky. Opatrně, je to horké. Opatrně. Tím pádem se bude zahřívat zvenku ten octan, aby se do něj nedostala ta voda. Tak. Teďka jdeme čekat 10 minut. Teďka to zrychlíme, abyste nemuseli čekat tak dlouho. Tak, ať se neopaříš to horkou vodou. Opatrně, jo. Dáme... Začni. Tak
Lapka? Jedem. Tady máme Musíš to tady držet, aby to bylo vidět. stříkačku. Mhm. Tady nabereme 1 milimetr. Mililitr Ano. Od té vody. horké vody. Opatrně, ať ti to nesklouzne dolů. To by bylo nebezpečné. To radši budu přidržovat, jo? Naber 1 mililitr. Tak to asi je 1 litr, tak to je. Tak a teď ho teda dej do té zkumavky. Bublina obrovská. Tak naber mu malinkou víc, aby to nahradilo tu bublinu. Už dost. Tak a teď to tam dej do té zkumavky s tím octanem. Dáme to do té zkumavky od octa. No, musíš to mít dolů. Tak, super. Teď to musíme. Počkej, přibližně 10 minut máme přibližně počkat. Počkej, ještě dáme špejly. Nesmí tam být žádný krystalky na stěnách, protože by to hodně začalo krystalizovat. Takže to musíme smít dolů, ne? To jsme teďka začali dělat v 8,58, že jo? No ten octan už je celý rozpustený, podívej. Nahoře jsou nějaký krystalky. No musíme čekat 10 minut. Už to bylo 10 minut. Tak ještě jednou promíchej. Teďka to promícháme. Teď to podržím. Děkuju. Necháme. Okay. Tak jo, teďka dáme tady do stojánku. Teďka ujistíme, jestli nejsou na stích. Už nejsou. Počkej, to bylo lépe vidět. Nejsou tam zbytky krystalu. Je to celé rozstavené. Ano. Teďka, jak máme to od té horký sadný, tak tím směrem to dáme do té chladný. A dáme to dovnitř. To celý zkrystalizoval hůz. Máme horký led. A je opravdu horký, protože to krystalizaci zavřel. Tohleto je horký led. Počkej, není to tu vidět, musíš to dát tady sem tak. Tady? Tohleto je horký led. Z krystalu. Octanu sodného. Ano. A můžeme to klidně zopakovat, dát to znovu rozpustit do horké vody a zkusit to znovu. Ukáž mi se podívat. Fakt se to ohřálo. A to nejde vyndat. Jo, ale jo, je to ty krystalky jsou. To je doopravdy horký led. Podívej na ty krystalky. Tady vidíme krystalky octanu sodného. Ano, a tomu se říká horký led. Je to tvrdý jako led. A můj bože, je to horký. Teda. I přes ty rukavice. Tak jo, tohle je konec našeho videa. Naschledanou, dámy a pánové. Uvidíme vás ve příštím videu. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.